Nejznámější bezdomovkyně České republiky Zdenička vypadla z vily a zůstalo jí v kapse 58 korun. My jsme zjišťovali, jak se jí v Praze žije s 58 korunama a také kolik plastik má na sobě. Pojďte se na to s námi podívat. Ty jsi šla do vily a měla si 58 korun. Kolik máš teď u sebe? A teď mám u sebe asi 113 a stravenku za 85 korun. A řekni nám na rovinu, co se po tou dekou dělo. Tak co se dělo po dekou? Tak začínalo to držením se za ruce. No a potom nějaká šmátračka. Co je šmátračka? Tak šmátračka, tak samozřejmě hladil mě po prsách, líbal mi prsa, říkal, jak jsou krásný. A tak teda jsou, jako. A potom, no, potom tak jako, jak to máš říct? Pojď, jako nazývej to pravými jmény. Tak budu to nazývat to pravými jmény, tak Ježíšmarja, já nechci být vulgární, ale no. Jo, tak dělali jsme si to rukou, no. Hele, a došlo tam teda k orgazmu? Jo. Obou straně? Ano. A kam jste to schovali, nebo umyli, nebo jako, já chápu, že u tebe jako to nic nevyloučilo, ale u Tomase. Proč myslíš, že to u mě nic nevyloučilo? Že nevím, tak jo. Že mají různé orgazmy, ne? Ok, museli jste prát peřiny pak? Peřiny jsme prát nemuseli, moje triko šlo do pračky. Kde jsi teda vzala na plastiku prsou, když tě pobořujou uši? Na plastiku prsou jsem šla v době, kdy jsem chodila do práce, byla jsem doma zaměstnaná na smlouvu, plus jsem chodila po brigádách a taky jsem si něco půjčila od své kamarádky, co jsem mi potom splatila, no a na tu druhou plastiku, to jsem taky něco měla našetřenýho a něco mi dali i rodiče. Tak kolik jsi do svého těla investovala cca? Já myslím, že to je nějakých, já nevím, 250-300 tisíc. A na to jsi vydělala svýma rukama? Na něco jo, na něco ne. A to na co ne, kde jsi na to vzala? Samozřejmě, jak to mám říct, no. Tak na něco mi přispěli ty rodiče a něco bylo jakože v rámci experimentů, prostě.